Kdyby to řekl, že třeba se sebe sebuřám, já jsem mu psal a volal, že on mluvil o mě, tak musel smazat. Já jsem mu psal, říkám, že vole, to se o mě nemluvil. Myslel se na tom, vole, zkušitat. A taky, že jo, měl modifikaci, mluvil to asi měsíc. Nemůžeš mluvit, ale že to je to, ale to je to, co je to. Já jsem nechal na zámku, ale to je to.